úterý 29. září se ve Vsetíně konalo další veřejné projednávání. To se týkalo tentokrát hřiště na Dukelské, které je už několik let z pohledu obyvatel domu, které s ním bezprostředně sousedí, označováno za problematické. Protože končila udržitelnost revitalizace hřiště na Dukelské, tak bylo svoláno jednání, protože to bylo těm obyvatelům slíbeno, takže jsme dostali těm závazkům, vyslechli jsme si, jaké jsou jejich požadavky, s tím, že tam padaly různé návrhy, zejména to odstranit branky, odstranit ochranné sítě kolem toho sportoviště. Mezi účastníky jednání, kterých se sešla přibližně 20, padaly i odlišné názory. A asi nejpřesnější byla otázka, kam si tedy děti mají chodit hrát. Argumenty obyvatel, kterým hřiště vadí, měly společného jmenovatele. Stížnosti obyvatel argumenty s tím, že je tam vysoký hluk, že na tom území, které to hřiště je v blízkosti obytné zóny, v blízkosti domů, takže ti lidé tam mají neustálý hluk, jak z té kumulace těch náctiletých, tak i vlastně zbouchání toho balónu, zhraní na branky. V podstatě největší jakoby ten problém byl ten hluk, který tam vytvářejí ty skupiny náctiletých. Hřiště kromě mládeže využívají také školky a obyvatelé lokality na poschle. Výsledkem projednávání byla dohoda zástupců města a obyvatel dotčených domů na uspořádání ankety mezi všemi obyvateli kolem hřiště. Realizovat by se měla do konce října a podle jejího výsledku, který bude s obyvateli projednán, se bude dál postupovat. O případném úplném zrušení hřiště se ale neuvažuje. Neuvažuje se o tom, aby se úplně zrušilo, s tím, že ve chvíli, kdy odmontujeme ty sítě, odmontovaly by se případně ty branky, tak samozřejmě budeme hledat další využití na území města. Ale určitě nepřipadá v úvahu, že by se to hřiště nějakým způsobem odstranilo. Dokonce tam padaly i požadavky, takové náměty, aby se z toho vytvořilo dětské hřiště pro malé děti, s tím, že se stačí na ten asfalt namontovat průlazačky a další skluzavky, ale my jsme je upozorňovali obyvatelé, že dětská hřiště už mají mít jiné parametry, už tam musí být bezpečnostní dopad, už tam nemůže být asfaltová plocha, takže tyhle věci nelze jenom takovým způsobem řešit, že už ty parametry toho bezpečnosti dětských hřišť už jsou zase úplně někde jinde v dnešní době.